Ano, to je on. Karel Braunheld, ďábelsky chytrý profesor z Mnichova. Už Sherlock Holmes nejednou správně podotkl a napsal, dává-li svou inteligenci do služeb zločinu genius, pak rafinovanost zločinu je přímo uměrná genialitě zločince. A tak poslyšte příběh nazvaný Brilianty Lorda Sandwiche. Začal jednoho pošmourného podzimního rána roku 1901, kdy Karel Braunheld, tento ďábelsky vychytralý zločinec, poprvé vstoupil do našeho života. Trávili jsme s Holmesem svůj dopolední odpočinek u krbu v našem bytě na Baker Street. Ještě šálek čaje, drahý Watsone? Ano, milý Holmesi, vezmu si. A koláček se zavařeninou? Tež. Co je nového v denním tisku? Celkem nic. Nic? A co ten článek o záhadné krádeži v bance bratří Carterů? Jak to víte, noviny jste přece dosud nečetl. Ale drahý Watsone, nechte ty noviny právě tak, jak jste je držel při čtení. Takhle? Ne, trochu víc proti světlu. Nyní je držíte jinak. Myslím, že to bylo takhle. Ano, mohl jsem prosvítajícím papírem přečíst nejen titulek článku, ale i jeho záhlaví. Vždyť je to obráceně. Jistě, drahý Watsone, jde to s obtížemi. Ale přece, nevysvětlitelná krádež v bance, záhadné zmizení brilliantů, pověst Carterovy banky ohrožena. Úžasné. Nic vám neujde, milý Holmesi. Nechtěl jsem vám o případu říkat, rozhodl jste se přece, že si nějaký čas odpočinete. Ne, neomlouvejte se, drahý Watsone, není to třeba. Ostatně již včera odpoledne jsem si všiml, že Carterova banka je zavřena. Slyšel jsem pak hovořit drožkáře o vyloupení sejfu a usoudil jsem, že bratry Cartery postihlo neštěstí. Vaše logika, příteli, je udivující. Ještě šálek čaje, drahý Watsone? Ano, vezmu si. A koláček se zavařeninou? Děkuji, už ne. Ale to je vyloučeno, pane. Z cesty ničemu. Pan Holmes tuto dobu nikdy nepřijímá. Povídám z cesty. No, pane Holmes, ten pán... Děkuji ti, Bile, děkuji ti. Můžeš odejít. Jsem sandwich. Vím. Dovolíte, lorde? Zde je můj přítel, doktor Watson. Nezajímá mě. Může odejít. Nikoliv, lorde. Můj přítel, doktor Watson, zůstane. To je vyloučeno, prosím. Přišel jsem mluvit... Než se Holmes a Sandwich dohodnou stran přítomnosti mé osoby, doplním vyprávění několika fakty. Lord Sandwich, poslední potomek starého šlechtického rodu, marnotratník a hýřil s nejhorší pověstí, choval v podzemí svého paláce poklad v hodnotě 1 000 000 liber šterlinků. Bylo to 63 brilliantů. Náhle však potřeboval hotové peníze, a tak své brilianty dal do zástavy bance bratří Carterů, půjčili mu 100 000 liber. Skřínku s brilianty opatřil Lord Sandwich svou pečetí a rovněž tak ředitel banky. Každý z nich pak skřínku uzamkl svým klíčem a nakonec ji uložili do trezoru. Ústa hromu! Jen klid, my lorde. Protože pánové ještě jednají, mohu pokračovat. Za 2 měsíce získal Lord Sandwich zájemce o své brilianty. Přivedl kupce do banky, aby mu je ukázal. Bratři bankéři se s nimi odebrali do podzemí, s obvyklými formalitami otevřeli trezor a vyňali skříňku s brilianty. Pečetě byly neporušeny. Lord Sandwich odemkl jeden zámek, ředitel banky Archibald Carter druhý a jeho bratr James Carter skříňku otevřel. V tom okamžiku lord zděšeně vykřikl a přímo ohavně zaklel. Říkám vám, lorde Sandwichi, že doktor Watson... Co doktor Watson, doktor Watson? Přišel jsem za vámi, Holmesi. Ano, lorde. A jistě vám nebude vadit, když můj přítel,
pánové se ještě nedohodli. Tak tedy Lord Sandwich v tom podzemí banky bratří Carterů ohavně zaklel, poněvadž místo vzácných modravě bílých briliantů ležela ve skřínce žlutá sklíčka. Byly to dokonalé napodobeniny briliantů, kromě barvy se od nich na pohled nelišily. Další zkoumání ukázala, že napodobeniny nejsou zhotoveny ze skla, ale z diamantu. Ve skřínce místo původních drahocenných bílých briliantů byly tedy žluté a levné diamanty. Veškeré vyšetřování nebylo k ničemu. Byla to neřešitelná záhada. Lord zažaloval bratry bankéře a bratři jeho on je z krádeže, oni jeho pro urážku na cti. Tento pán je můj přítel, doktor Watson. Zůstane zde v pokoji. A jestliže trváte na tom, aby odešel, pak je mi velice líto, ale k našemu rozhovoru nedojde. No dobrá, co mě zbývá. Tak k věci. Ten starý zloděj tu ještě nebyl, pane Holmesi? Máte jistě na mysli ředitele banky pana Archibalda Cartera, že? Samozřejmě. Ne, ještě jsem neměl to potěšení uvítat ho u sebe. Dám vám třikrát tolik, co Carter. Najděte mi zloděje. Ale říkám vám, udělali to Carterové. Mohu se ujmout vašeho případu, my lorde, jestliže mi odpovíte na několik otázek. Když to musí být, ale stručně, prosím. Jaký máte zrak? Prosím vás, co to je za otázku? Je to moje první otázka, abyste mi slíbil odpovědět. Jsem krátkozraký, tedy poněkud krátkozraký. V kravatě máte krásnou jehlici, jehlici s perlou. Můžete mi říci, kde jste ji koupil? Děláte si ze mne dobrý den? Nikoliv, musím však trvat na své otázce. Koupil jsem ji v Bruselu. Děkuji. Dále mě zajímá, jak starý je váš sluha a zda si rád přihne. Je mu 30, pije rád jalovcovou, nejraději však pivo, porter. Děkuji, to mi stačí. Ujímám se vašeho případu. Tak kolik? Udivilo mě, že se Holmes ujal vyšetřování. Rozhodl se, že si odpočine. Poslední případ ho přece tolik vyčerpal. Naschledanou. Naschledanou, my lorde. Ohavný chlap, Holmesi. Souhlasím. Musím se přiznat, že jsem vašim otázkám nerozuměl. Dozvěděl jsem se například, že je krátkozraký. No ano, ale jak to souvisí s jeho brilianty? Kdo první spozoroval, že brilianty nejsou pravé? Lord Sandwich. Přestože je krátkozraký. Skutečně. A ta jehlice v kravatě? Nic. Jen se mi líbila. Ještě koláček, drahý Bocne? Ano, milý Holmesi, vezmu si, děkuji. Co pak, milý Bile? Pane Holmesi, pan Archibald Carter, prosím. A jde dál. Ano, pane. Do pokoje vešel menší, prošedivělý muž ve skromném staromódním kabátě. Vypadal spíše jako nižší úředník na penzi, než jako ředitel velké banky. Vyumělkovaná gestikulace a ponížená úctivost hned od začátku vzbuzovaly jakousi nelibost. A ta ve mně vzrostla ještě víc, když Carter začal tiše a jednotvárně odříkávat úvodní slova, která si jistě připravil. Dobrý den, Mr. Holmesi. Je mi potěšením, že vám mohu osobně složit poklonu. A tento pán, nemýlím-li se, je jistě doktor Watson, váš věrný přítel a pomocník. Dobrý den, doktore. Dobrý den, pane Cartere. Přijměte místo, pane řediteli. Děkuji vám, děkuji. Oč jde? Co byste si přál? Zachraňte nás, pane Holmesi. Zachraňte stovky ubohých střádalů, kteří nám s důvěrou svěřili své úspory. Lord Sandwich nás chce zničit. Nejsem divotvorce. O, jste, jistě se vám podaří rozluštit záhadu, jak brilianty zežloutly. Vy tedy trváte na svém prohlášení, které jste dal tisku? Ano, zežloutly. Nikdo je neukradl, nevyměnil, to je naprosto vyloučeno. Co vlastně ode mne očekáváte, pane Cartere? To, čemu říkáte záhada,
je pouze krádež. Bože. Ovšem, nesmírně rafinovaná krádež. Bože, vy také věříte, že jde o krádež? No pak jsme ztraceni. V tom případě jsme ztraceni. Už nemám na tom světě co pohledávat. Nevím, kdo mě více odpuzoval. Zda hrubiánský sendvič, nebo tento zdvořilý a afektovaný svatoušek, nepochybně zapletený do ďábelsky promyšleného zločinu. U nás přece nemohlo dojít ke krádeži. Policie... Jak myslíte? Leč můžete mi odpovědět na několik otázek? S největší radostí. Jak se choval při otevření skřínky onen kupec, kterého přivedl Lord Sandwich? Jako my všichni. Úžasle. Jenomže mlčel, byl to vůbec málo mluvný člověk. Mám dojem, že není Angličan. Podle čeho tak soudíte, pane? Podle přízvuku. Řekl bych, že byl holandský nebo německý. Pamatujete se na jeho jméno? Bohužel ne, Lord Sandwich ho představil tak nezřetelně, že jsem je dobře neslyšel. Opravdu jméno neznám. Doktore Watsone, ten šáteček trochu nakřivo. Tak, malinko rozcochat bous. Nasaďte si čepici, prosím. No, výborně. Přestrojení je dokonalé. Sám Holmes měl na hlavě tentokrát bujnou prošedivělou štici, šedivé kníry a bratku. Oblékl pro tu příležitost levný cajkový oblek a čepice se štítkem dokreslovala jeho vzhled zahradníka. I já jsem byl podobně přestrojen. Takto upraveni jsme hledali příležitost, jak se setkat se sluhou Lorda Sandwiche. Nejdříve jsem se s ním seznámil já. Druhý den se k nám v hostinci připojil přestrojený Holmes. S pomocí silného černého piva Portru jsme se brzy dozvěděli řadu zajímavých věcí. Třeba o tom, jak před půl rokem odjel Lord Sandwich do ciziny, dobrý sluha Jim s ním a... Tak tedy v Bruselu a v Antwerpách nemají pivo zrovna nejlepší. A Porter už vůbec není k ničemu. Ale v Německu, v Mnichově, mají takový pivo, že si to ani nedovedete představit. Neříkej, Jime. Opravdu. Tak nám přivez, až zase pojedeš. A teď už nejezdíme. Teď jezdí cizinci k nám, tedy k Lordovi Sandwichovi, mému pánu. Kápne něco? Kápne? A kdepak? Ten profesor z Mnichova je taková držgrešle, že si to nedovedete ani představit. Brusel. Antwerpy. Co říkáte, drahý Watsone? V Antwerpách jsou nejlepší brusiči diamantů. Ano. A ten Mnichov. A přitom Jim neví všechno. Neví, že Sandwich 2 týdny předtím, než uložil své brilianty do trezoru bratří Carterů, byl v Bruselu. V Bruselu? Odkud to víte, drahý Holmesi? Pověděla mi to jeho jehlice v kravatě. Když jsem byl před 3 měsíci v Bruselu, dalo jí právě do výlohy klenotnictví na Place de Brucker. Sandwich byl tedy v Bruselu. Ovšem, archibald Carter tam před 3 měsíci rovněž byl. A také on přijímal v poslední době cizince. Už jsem vůbec nepochyboval, že Sandwich se spojil s Cartery a sehráli nepěknou komedii o uloupených briliantech. Bylo to jasné. Jen důkazy chyběly. Holmes však, jako by o případ ztratil zájem, trávil většinu času v blízké nemocnici. Zabýval se pokusy s rentgenovými paprsky. A pokud byl doma, zněly neustále jeho housle. Ano, Watsone, už je to tak. Co pak, milý Holmesi? Pojedu na pevninu. Jestliže se do měsíce nevrátím,
Jako obvykle, drahý Watson, v mém stole je zapečetěný dopis. Bile, připrav má zavazadla. Nezbylo mi než čekat. Objevil se za týden stejně náhle, jako odejel. Nikdy nevypadal tak unaveně jako tentokrát. Než se vykoupal a ulehl, vyzval mě, abych na zítřek přesně 5 minut před 10 pozval ředitele Cartera a přesně na 10 lorda Sandwiche. Jak jste se vyspal, Watsone? Dost špatně, Holmesi. Starosti mi nedali. To mě mrzí, ale buďte tak laskav a pomozte mi dát stůl doprostřed pokoje. Jistě, velmi rád. Tak, my dva si sedneme proti sobě. Po vaší levici sandwich, po pravici Carter. Na oba pozor, bedlivý pozor, příteli. Tak, všechno v pořádku. 5 minut před 10 přišel Carter a přinášel skříňku s falešnými brilianty, jak se mu večer telefonicky přikázal. O, dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Směl bych, pane Holmesi, vědět, proč jste mě sem k sobě pozval. Kouříte? Ano, ale to snad není ten důvod. Je-libo doutník? Ano, děkuji. Cože, on je tady? Jak jste se opovážil pozvat mě na takovou schůzku, Holmesi? Posaďte se. Tato schůzka je velmi nutná. Pane Cartere, otevřte laskavě skřínku s brilianty. Prosím, pane Holmesi. My lorde, poznáváte své brilianty? Tohle nejsou moje brilianty, to je ta imitace. Prosím vás všechny o chvilku pozornost. Okamžik. Mám tu ve stole aktovku a v ní tento váček. Vidíte, safiánový váček, zavázaný a zaplombovaný. Lorde Sandwichi, co je v tomto váčku? Odkud to máš, čertovský slídile? Okamžitě mi to vrať! Klid. Jen klid, my lorde. Přiznáváte se tedy, že tento váček je váš. Pozor, Watsone! Oh! Pozdě! Ruce z hůru, vy všichni! Zapíšilo! Proboha! Au! Výborně! Au. Výborně. Tedy přece ne pozdě. Přece ne pozdě, drahý Watsone. Odzbrojen. Buďte rozumný a nechte zápolení, my lorde. Síla doktora Watsona a jeho ovládání jiu-jitsu jsou nepřekonatelné veličiny. Je to velmi prospěšný sport. Vy necvičíte jiu-jitsu? Radím vám, abyste se v něm trošku pocvičil. Ach, pustte. Toho, drahý Watsone, to stačí. Lord Sandwich je zřejmě na odchodu. Není slušné ho zdržovat. Ještě o mě uslyšíš, ničemný slídile. To vám všem přijde draho. Proboha, pane Holmesi, co to má všechno znamenat? Hned uvidíte, pane Carter. Sandwichův poklad. Originály. Jsou všechny? 63. A odkud je máte, pane Holmesi? Tak to přece tedy byla krádež. Mýlíte se, pane řediteli. K žádné krádeži nedošlo. Tomu nerozumím. Podívejte se, pane řediteli. Tady v kapsičce u vesty nosím taky jeden takový krásný třpitivý brilliant. Půjčil jste mi ho před 10 dny. Nikoliv, pane Holmesi. Já vám půjčil jeden z těch žlutých. Ano, a to je právě on. Ale to je vyloučeno. Tento přece je ideálně bílý. Ano, je bílý. Ale když jste mi ho půjčil, byl žlutý. Takže vůbec vám nerozumím, pane Holmesi. Přiznávám se, že tomu rovněž příliš nerozumím. Máte pravdu, pánové, jsem vám dlužen několik slov na vysvětlenou. Když jsem začal pracovat na celé záležitosti, řekl jsem si, že tu byly 4 možnosti. Udělal to někdo cizí. Nebo Lord Sandwich, nebo Carterové, nebo Sandwich s Cartery společně. Hey, pane Holmesi. Zatím pouze v oblasti dohadu, pane Cartere. Když se u mne objevil Sandwich, byl jsem už přesvědčen, že tak či onak je do toho zapleten. Aby někdo udělal dokonalé napodobeniny 63 brilliantů, na to potřebuje nejméně rok práce. Čili po celou tu dobu musel mít přístup k originální sbírce. A to je nemožné bez vědomí a účasti lorda Sandwiche. Dále to byla obtíž s výměnou pravých brilliantů za falzifikáty. To šlo provést jedině s pomocí pánu Carteru.
kdyby se ovšem spolčili s lordem Sandwichem. Ale proti komu třetímu? Proti některé pojišťovně třeba? Musím přiznat, že jsme brilianty nedali pojistit. Ano, když jsem to zjistil, octlo se pátrání ve slepé uličce. Musel se mít po jiné stopě. Kdo byl onen tajemný kupec, kterého přivedl Sandwich do podzemí banky? Byl to Němec, jak jste správně předpokládal, pane řediteli. Sandwichův sluha Jim mluvil o jakémsi profesorovi z Mnichova. Byl prý malý, hubený, lisý, s dvěma výraznými hrboly na lebce a s černými špičatými kníry. Nosil brýle se zlatou obrubou. Ano, ano, takhle ten pán vypadá. Zcela správně, pane řediteli. V Mnichově je skutečně takový profesor. Jmenuje se Karel Braunheld a je specialistou v oboru rentgenových paprsků. Jeho jméno mi není cizí, četl jsem o něm. A protože vím, jak se chovají různé látky, jsou-li ozařovány rentgenovými paprsky, začal jsem tušit podstatu celého případu. Ze žloutnutí briliantů jsem nechtěl uvěřit. Bylo to v rozporu s mou teorií a obecným míněním. Pane řediteli, vy jste mi půjčil jeden ten žlutý briliant. Pokusy s ním potvrdili mé podezření. Rozjel jsem se tedy k Braunheldovi a přitiskl ho ke zdi. Zapíral, ale když jsem mu dal na vybranou, přiznal všechno. Zbývalo najít pravé brilianty. Našel jsem je v tajném bytě, který měl Sandwich v Bruselu. Upozornil mě na něj Braunheld. Oťukal jsem stěny a našel váček s brilianty. To je všechno, pánové. To je úžasné, ale promiňte, pane Holmesi, já pořád ještě ničemu nerozumím. Vždyť je to jednoduché. Braunheld náhodou objevil, že se vlivem rentgenových paprsků některé žluté diamanty stávají bezbarvými a ničím se tak neliší od nejdrahocenějších modrobílých kamenů. Po několika týdnech však uměle vybělené diamanty opět zežloutnou. Profesor Braunheld se spojil s jedním brusičem diamantů v Antwerpách. Ten pořídil přesnou kopii Sandwichových briliantů. Braunheld napodobeniny rentgenovými paprsky vybělil a Sandwich je pak dal bance do úschovy. Po dvou měsících opět zežloutli a Sandwich na vás vymáhal náhradu. To je vše. Tohle. Děkuji vám, pane Holmesi. Zachránil jste nás. Holmesi. Ano, Watsone? Je tu ještě jedna věc, které nerozumím. A to? Proč Braunheld šel sám jako kupec do trezoru? Rozumím. Mohl tam přece jít kdokoliv. Chtěl se na vlastní oči přesvědčit o výsledcích svého pokusu. Pokusu? Řekl bych zločinu. I když se dostal na cestu zločinu, nepřestal být vědcem. A mohu říci, že talentovaným vědcem. Jeho zvědavost chemika však byla silnější než opatrnost zločince, který by byl měl zůstat v pozadí. Osudná chyba. Tím vás přivedl na stopu. Je to však přesto velmi chytrý chlapík. A něco mi říká, Watsone, že se s ním ještě setkáme. Sherlock Holmes měl opět pravdu. A stalo se to při případu, kdy se opět znovu uplatnila jeho zkušenost, že dává-li svou inteligenci do služeb zločinu genius, pak rafinovanost zločinu je přímo úměrná genialitě zločince.